podívej na to krásné svíčko, že mi ho koupíš, prosím. Káťo, prosím tě vysvětlím, že nemám žádný peníze a ještě dlužím bráchu. No tak prosím, že jak u Petra, hlavně, že jsme se cestou sem stavovali u dalších těch 10 kamarádů a teď najednou spěcháš. U jakých 10 dalších kamarádů, co si myslíš? Potřeba se mnou dohodnout další důležitý obchody, tak toho prosím tě laskavě nech. Co já jsem jí sakra udělal? Co já jí sakra udělal? Komu? Ale ahoj, přece Nikole. Najdem si místo, kde se dobře kouří. Slunce do nápoju nepíchá, kde vítr snáší žmolky ptačího vínek. Okolo nás ta říká, můžeme zkoušet. Co nám nejlíp zachutná, a klidně se dívat, jestli někdo nejde. Někdo, kdo ví, že už tady se řekne nazdar, kluci. Mám jednu ruku dlouhou, mám jednu ruku dlouhou. Posaď se tam. Končím s tebou. Jako proč? Myslím, že jsi děláš srandu, ne? No, lépe řečeno, teda už jsem skončila. Už mě to všechno, být... co jsem pro tebe udělal. Už mě nebaví dál s tebou bejt každý den. Ty mě děláš na srandu, ne? Za to všechno, co jsem ti koupil, co jsem pro tebe udělal? Ne, nedělám. Já už to myslím smrtelně vážně. Jo. Ale podívej se, chlapče, uklidně se, nebo tady budeš dělat koberec na dlažebkách, jo? Jasný, jasný. Jo. Tak. Takže jako, hele. Jednou si vzpomeneš, ale už já nebudu chtít tebe, jo? To určitě. Hele, co se s ním ještě prosím tě vůbec zahazuješ s takovýmhle? Pojď. Prosím tě, víš, kolikrát se s tebou holka ještě rozejde? Ty se hlavně starej, abych se s tebou nerozešla já. Teda ty máš zase náladu, co jste si pro boha udělali. Ty chtěl mi koupit jedno blbý tričko. Tak to jste Dardu opravdu přehnal. Víš? Však se tomu vy blbeci smějte, on tě ten smích rudíku přejde.
Víte co, přestaňte se hádat. Zvu vás na večeří. Co vy na to? Proč ne? Kdo? Proč ne? Mě to nechutnalo vůbec. Prosím tě, neumíš uvařit vůbec nic a ještě držkuješ nad jídlem ostatní. Co to bylo? Prostě! Nesahaj na mě, ty krple! Já živej, dělaj to! Komu tíkáš, ty hala? Doufám, že máš dost. Jste v pořádku? Jo, díky. Co tady vyvádíte? Snad si ho nezabil. Neměli bychom zavolat policii? No, typická ženská. Je v pořádku, teda bude, až se probudí. Prosím vás, pojďte odsud, já mám z něho hrozný strach. S náma se bát nemusíš. Doprovodí do domu, jeden. Kam jdete? Už přece domů, ne? Jo, domů. Tak ahoj. Ahoj. Čau. Můžu vás doprovodit domů? Můžeme si tykat. Já jsem Klára a domů mě doprovodit můžeš. Petr. Petře. Mně se ještě nechce domů. Tak pojď svůj na kafe, ještě mají otevřeno. Jo, tak fajn, aspoň si něco o tebe dozvím. To spíš já o tobě. To už já jsem? Mm-hmm. Odkud jsi šla, tak prosím tě, pozdě sama. Já zpívám v kapele, víš, a nějak se nám to protáhlo, prostě jsme zpívali. Kluci mě jako nabízeli, že mě doprovodila, ale já jsem nám odmítla. A to se ti nevypadilo? Vidíš, a kdyby se mnou někdo šel, tak se teď neznáme. A to by byla škoda, nemyslíš? To je fakt? A co zpíváš za žádné? Zkoušíme na taneční zábavy, takže jak lidovku, k tanci, tak pernu. A mým snem je být jako třeba z Kanorisová. A káty šumí, když padá dešť, padá mi do vlasů, chce mi je splést. Neví, že láskou chci lávu si plést, tak mu to š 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
šepotám. Do mého ticha tiše vkročil on, lásku rozhubal jak velký zvon. Před chrámem lásky byl bláznivej schon, každej si šo, šo, šepotá. Šepotá. Ten, kdo v noci vtéká jako každej den, vím, že někdo zbarví černej sen. Sen zmokle jako dnešní den, po kterém šo, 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 šepotá. Žila, otíra, typ je bok, úspěch má kam kročí, a když mi sejde z očí, v mysli mám jej dál. Ten mladý pán v Texaskách sám jen sám, jak zdá se má přízeň, a co ho znám, ani vám nevnímám, než on tu chlapci s oblou. Mně se líbí Bob a hlavou moudrá zlob se zlob, a vzkážu každé jiné, co láskou po něm hyne. Oh, oh, yeah! On tu chlapci s oblou. Mně se líbí Bob a hlavou moudrá zlob se zlob, a vzkážu každé jiné, co láskou po něm hyne. Tak zdej to, můj je Bob, oh, oh, můj je Bob. Hodina bývá dlouho trpělivá a potom odbíjí pátá. A tak to zpívám slova mlčenlivá o tom, že pomíjí pátá. Zvonek zvoní, škola končí, po schodech se běží, novák leze po jabloni a je náhle svěží. Bláznivej den a já smíchem umírám, kdo si mě kára a páni, já nenabírám, neboť pátá právě teď odbyla, pátá právě teď odbyla, pátá právě teď odbyla nám. Hodina bývá někdy nekonečnou a pak už odbíjí pátá.
proto zpívá píseň jedinečnou, právě že pomíjí. Pátá, zvonek zvoní, škola končí, po schodech se běží, nová kleze po jabloni a je náhle svěží bláznivej den. Po schodech se běží, nová kleze po jabloni a je náhle svěží bláznivej den. A já smíchem umírám, kdo si mě kará a páni, já nenabírám, neboť páta právě teď odbyla, páta právě teď odbyla, páta právě teď odbyla. Ježíš, to je hodiny, už musím domů, našiž budou mít opravdu strach. Hodně jsem se zasnila, ale sny se často stávají realitou. A co řekneš rodičům, že jdeš tak pozdě domů? Já se nějak nemluvím. Přišel jsem tam a ona mi řekla, že to prostě skončilo. To ti řekla jen tak? To já bych nikdy neudělala. A co ty, máš někoho? Já jsem blbá. Proč? Pořád čekám na toho pravýho, přitom tyho každá kámoška už to má dávno za sebou a někoho má. To nejsi blbá, věř mi, náhle je to krásný, není ho stát. To jsi snad jediný, který si to myslí. Vážně? Mhm. No ano, tady burger. Ano, okolo čtvrtý. Dobře, tak jo. Tak jo, tak se mějte, tak naschle. Kdo to byl? Ale jak jsem ti říkal o těch obchodech, jeden klient z Vídně. Z Vídně? Tam bych se chtěla taky někdy podívat, ale s platem našich tam se asi nikdy nedostanu. Vy fakt jdete do Vídně? Ano, a budu rád, když pojedeš s námi. A nebude to hloupý? Ne, proč by bylo? Hele. Je v pořádku, teda bude. Má se probudí, to je debil. Prosím, aspoň toho, co ty až to od toho uchyl. A ještě, a jsem v prdeli zase. Vás pojď toho, co dávám z něho hrstý strach. Já prosím. Ne, já nemůžu. Prosím. To je tele. Protože stále čekám na toho pravýho. A jsem v prdeli. Už vás to provodí domů? Můžeme si týkat? Petr. Můžu vás doprovodit domů? Můžeme si týkat? Já jsem teda kráva. Co se neděláš srandu, ne? Proč bych si měla dělat srandu? Co to všechno, co jsem pro tebe udělal, vole? Mně se ještě nechce domů. Tak pojď ti na kafe. Jo? Ještě mají otevřít, no. Tak pojď na konci něco. Ty, kamarád.